Uvádí, když se vypouští zlo, jak se vyprávělo v bajkách. Jeden odvádí hrdina. Když najdou podat juniora, tak to bude pomsta fakta. Zmrazí něco, neporostání tráva. Promiň si, máme tu problém. Petře, vypadný. Tak to se. Já si toho juniora zvábu. Musí jako formulát velký a rumburek. Jiří zabohdal malá formula. Mlečná dráha. Lucie. Bára Košáková jako Lucie. Rady Kupa jako Košák. Včera jako a Josef. Pan Tuma jako tak junior. Já začme. A Jarmila. Kuci. Vím, jak má. Tomáš. Vojtěch Zík jako pochlad. Ní Petr. Tady bo. Go. Go. A. A Petr Bruchner jako vypravěn. Tak tohle je Lucie. Postrch ulice Královna Černého lesa. Na boží od Vánoční je to nějaké protiskokové zařízení, se připravte. Josefe, co to děláte, je to katopovací na vrůz. No tak za výhled bude... Je za námi! Jsem to říká, se ta lusku bude. Na boží od, najdíš se. Na DVD a videokazety. Bohemia Monsters.